Hezký dobrý večer, přátelé. Nebezpečné vztahy, další příběh a musím říct, že ten další dnešní příběh bude takový hodně choulostivý a obávám se, že se tady provalí, jak se lidově říká, něco, co vlastně nikdo pořádně neví. Nicméně je tady David. David napsal svůj příběh a proč, to už nám řekne on sám. Davide, zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Někdy mám pocit, že přichází taková doba a fáze, kdy nepíší lidé, kterých se ten příběh úplně týká, ale píší lidé o lidech, kterých se ten příběh týká. Protože vy píšete o své přítelkyni, když to tak vezmu. Vy jste zasáhl vlastně do života, nebo chcete zasáhnout do života své lásky. Přesně tak, jak říkáte, no. Co vás k tomu vedlo? Nebo vede? Tak protože si myslím, že ho to trápí. Jo, protože já vlastně mám normálně rodinu, s kterou vycházím velmi dobře. Jezdíme k ním jednou za 14 dní. Myslíte maminku, tatínka, sourozence, prostě takovýhle. Ano, jezdíme k ním na obědy. Jasně. A prostě vždycky, když s tam přijedem, tak vidím na moji na přítelkyni, na Saši, že prostě něco není v pořádku. A nechce mi prostě říct co. A myslím si, že ho právě trápí tady to, že ona prostě svou rodinu nemá. Protože vykládá vlastně, někdo rodinu má, někdo nemá. Mm-hmm. Takže vlastně na první pohled, když to tak vezmu, nebo na první dobrou, je nebo působí, nebo mluví o tom, že je vyrovnaná s tím, že její část vlastně rodiny funguje tak, jak funguje, respektive nefunguje. Mm-hmm. A část rodiny vlastně vůbec nemá, když to takhle vezmeme. Ale vy si přesto všechno myslíte, že to je jenom taková image, zástěrka, ale v koutku duše vám vlastně závidí vaši rodinu a trápí se tím, že ta její rodina není. Ano, přesně tak, jak to říkáte. Prostě, kdyby si představíte, že prostě tu rodinu nemáte a ostatní umajou, tak taky by vás to trápilo, že na ní to jde. Trošku bych asi záviděl, no. je to pravda. A tak si myslím, že přesně to je na ní. Jo? Že ona sice říká, že ju to netrápí, že je s tím vyrovnaná, ale není to tak. Jde to prostě na ní vidět, protože ju znám a vidím, že ju to trápí. Tak je hezký, že vlastně člověk, když ví, že má toho druhého rád, že mu na něm záleží, tak je strašně citlivý a vnímavý na všechny ty věci, které jsou samozřejmě spojený s jeho osobou a s tím vším, co se kolem něho děje, ať je to práce, ať jsou to přátelé, rodina, to už potom záleží, jak to kdo má. Jaká je Saša jako v jádru, jako žena? Saša je hodná, milá, myslím si, milující, protože mě má ráda, já aspoň doufám. Aspoň to říká teda. Tak. A jde to aj na ní vidět. Dobře, a vy to taky říkáte a máte ji rád, jako neznamená, že jste tady, že jste napsal příběh, tak jakože vám budu věřit, že ji milujete. Ne, tak to se i pak můžete zeptat klidně, já si myslím, nebo vím, že ho mám rád. Jasně, nepodvedl byste ji. Ne, určitě. Takový nejsem. Nemáte strach, že na vás něco vytáhnu? No, doufám, že ne, ale myslím si, že ne. Myslíte jako, si, že ne? Nebo? Jako vím, že ne. Tak je určitě, něco, co můžu vytáhnout, nebo ne? Že určitě nic nevytáhnete, tak. Abych to uvedl na pravou míru. Jste si tím jistý? Ano. Dobře. I když vím, že vy vlastně přijdete na všechno. Na všechno nebo... ne, pozor. Ono to tak vypadá. Na všechno taky nepřijdem. Taky někdy zůstanu s otevřenou pusou. No. Tak ale na mě nic. Jsem v pohodě. Určitě. Vy se tak díváte. To určitě. Jako... Nevím o ničem, co bych udělal špatně. Saši. Tak bych to řekl. Dobře. A tak kvůli mě tu nejsme. Ne? Ne. Víte, kolik lidí už říkalo, kteří seděli na vašem místě, kvůli mě tady nejsme a nakonec se ukázalo, že jsme tady hlavně skrz toho člověka. No, tak já chci hlavně pomoct Saši. Někdy je to tak, že člověk chce někomu druhému pomoci proto, aby sám zakryl svoje věci, které nechce, aby se zveřejnily. U mě to tak není. Dobře. Tak, přestanu vás trápit. Děkuju. Přestanu vás trápit, už jste toho měl docela dost teďka. Ale bál jsem se jako. Čeho? Tak jako co vy si tady navymýšlíte? Ne, navymýšlíte. Já si navymýšlím. Co vy tady zjistíte nebo tak, ale jako já jako... Na první ten, jak jste to řekl, tak jsem se lekl. Ale teď se do toho strašně zamotáváte. Když si člověk uvědomí, že prostě nic neudělal, tak je v pohodě. Ale jistý si nejistý. Jsem si jistý. To je jenom v ten první Takže moment. Takže můžu zavolat klidně vaši Sašu teďka a můžu jí říct to, co jí říct chci?
Můžete. O vás? Můžete. Že ho mám rád, že ho miluju. Jste na to připravený? Jsem. Sašo, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se vedle svého milého. Věříte mu? Ano. Napsal váš příběh, vy samozřejmě asi tušíte, o čem budeme mluvit. My jsme vás teďka některé věci nenechali poslouchat z pochopitelných důvodů. Stejně tak, jako to neuslyší nikdo jiný. Já vám jenom chci nalít čistého vína, co se týká vašeho partnera, protože David je takový, jaký je. Možná má dobré úmysly, aby se napravily některé věci, které vás trápí, ale na druhé straně byste měla mít jistotu v tom, že všechno to, co napsal a co říká o sobě, tak je pravda. Jsem ráda. A má vás rád. Teď mu spadl asi kámen. A je pravda, že jsme na něho nic nezjistili, protože jsme nic nezjišťovali. Za to na vás jsme zjišťovali. Teď se bojíte vy. Trošku, ale myslím si, že není co zjistit špatného. Myslíte si, nebo to víte? Já teďka používám takovou slovní hříčku, já vás malinko trápím, ale ne, Sašo, my jsme vůbec nezkoumali, jestli jste někomu věrná, nevěrná, jestli ho podvádíte, jestli se díváte na jinýho muže, protože to by konec konců poznal on sám, myslím si to. Ale my jsme se pídili trošku po vaší rodině, protože ač se tváříte tak, že slovo rodina se vás moc netýká, že vás to netrápí, že prostě rodina je taková, jaká je, někdo jí má dobrou, někdo jí má špatnou, někdo má dobré vztahy, někdo má špatné vztahy, k někomu se chovají v rodině hezky, k někomu ne. Tak váš přítel si prostě myslí, že se tím trápíte, že to není tak, jak to vypadá na první dobrou, a já chci slyšet pravdu. Já si myslím, že se přítel tomhle trošku unáhlil, protože rodinu si nikdo nevybírá, prostě někde to funguje, někde ne. To je sice pravda, ale vás to trápí, nebo netrápí? Plete se? Trápí tě to. Netrápí. Prostě nekecej, řekni tady pravdu. Ne, já jsem s tím už smířená, člověk se za ten život s tím i smíří, takže... A s čím? Řekněte mi tady konkrétně, promiňte, Davide, s čím jste smířená? S tím, že člověk nevidí své sourozence, že prostě ty vztahy jsou v rodině takový, jaký jsou, že máma není. Jako smířená, to by to nechybí? Jako nechtěla bys s něma se potkat? Asi ani ne. Ne? Já nemám důvod je vidět. Vy máte starší sestru, jestli se napletu? Ano. Máte staršího bratra? Bratra. Vy jste nejmladší? Přesně tak. A vám nechybí vaši sourozenci? Tak my jsme spolu nějak jakoby nevycházeli, jo. Nebo jakoby ani jako nebyli... děti? Tak bratr mě neměl moc rád. Ten, když mohl, tak udělal všechno špatně, jakoby všechno zlý, takže... A když už ne, tak aspoň pod stolem kopl. Ale to bylo, ne? Tak třeba se změnil za tu dobu. Nevím, nemám důvod je to nějak jako vyhledávat. Co když já bych je chtěl třeba poznat, abych věděl, jakou máš rodinu? No. Ani kvůli mě bys to třeba neudělal. To asi jo, ale... Čeho se bojíte? Možná toho, že se prostě nezměnili. Nebo jako, že ten bratr třeba se nezměnil, že je furt stejně... Co? Agresivní, zlý? To bylo až tak, nebo to máte jako malá holčička v hlavě? Asi to mám v hlavě, tak jako... Ale prostě nebylo to úplně ideální. Sašo, zkuste mi trošku povídat o vaší rodině, protože já se přiznám, že... Maminka byla vlastně napůl Slovenka, napůl Češka. Otec Rus. Otec Rus. Vy všichni tři sourozenci... Mluvíme všemi třemi jazyky. No a vaše dětství tedy, tak? No tak, samozřejmě jak jsem byla nejmladší, tak maminka umřela, když byla malá. No. Takže vy si ani moc nepamatujete. Mám se o tom mluví špatně. Jo. Je to takový, že prostě já o rodině nejsem zvyklá mluvit. Nemluvím o ní, prostě není. Tam totiž se mě, pardon, že vám skáču, tam, co vím, to mi teda Saša řekla, že s maminkou jako ta, jak umřela, tak to nebylo pěkný.
tak možná i proto teď o tom nechci mluvit, no. Maminka totiž umrzla na lavice s flaškou alkoholu v ruce, takže... Ach jo, tak to mě mrzí. Víte, ale jak to v životě je, jsou věci, které člověk, když je vysloví nahlas a když jim dá průchod, tak se mu uleví. A jinak ty věci vstřebává jako malá holčička, jinak se na ně potom dívá s odstupem času. Mně se o tom vždycky mluvilo špatně, protože když člověk na jednu stránku fakt vidí, že prostě jinde ta máma funguje dobře, že prostě děcka má ráda, člověk o to přijde. Ano, vlastně vám to ani nemůže chybět, protože vy nevíte, co vám chybí. Na druhé straně, ale když se potom člověk najde partnera a ví, že ta rodina funguje, tak v koutku duše vlastně malinko závidí, je to tak? No, jeho maminku beru skoro jako vlastní, takže... Já tomu rozumím, to je prostě takhle to je. Tebe taky, no. Takhle to je i u lidí, který mám kolem sebe a jsou z dětských domovů a potom se zamilují a žení se vdávají a získávají teprve tu svoji rodinu a ty maminky ty svoje tchýně vlastně a tatínky svoje tchány berou jako vlastní, je to prostě, ale je to hezký, je to hrozně fajn. Mít rodinu je moc fajn. Mít někoho rád a být milován je taky hrozně moc fajn. A vy jste milována. To prostě takhle je a nebudu chodit kolem horké kaše, je bezvadný, že David vůbec sem napsal, protože mu nejste lhostejná. A věděl, že bude otevírat, jak se tomu říká, pandořinu skřínku, ano, doslova do písmene nebo 13. komnatu. A že vás budeme trošičku trápit, ale ona ta chvíle trápení může přinést i věci do vašeho života, do vaší hlavy, který vám změní život v tom dobrém slova smyslu. To by bylo fajn. Máte hezký úsměv, vy se pořád culíte, smějete a přitom víte, co budu upřímný? Jsou za tím schovaný slzy. Jsou. Se na vás pozná. Vy za úsměv a za smích schováváte tu ohromnou bolest. To trápení, který máte. Přejednodušší se na lidi smát, než brečet a vysvětlovat, proč brečíte. Přesně tak. A vidíte, vy to poznáte tady během 5 minut a já jsem s tím žil přes rok. A poznám to. Mně to jde vidět. No, až budete starý jako já, tak možná některé věci taky poznáte rychleji. Tak vy nejste starý ještě. děkuju. To je kompliment za to, že jsem neřekl, že je potvora. Tak ne, není potvora. Dělám si legraci. Sašo, a co tatínek? O tatínkovi nemám už delší dobu informace vlastně, co jsem se odstěhovala. Takže já o něm nevím už. V dětství prostě fungoval jako táta asi tak nějak, ale... Teď už o něm další dobu nemám žádnou informaci, nevyhledávám informace. Víte, co je zvláštní, že člověk, jak nemá kontakt se svými sourozenci, kteří jsou starší a pamatují si to dětství samozřejmě trošku z jiného úhlu pohledu, tak vlastně ztratil paměť. Protože sourozenci jsou vlastně pamětí toho dětství. Sourozenci, ti starší, jsou ti průvodci vaším dětstvím. A vy si vlastně už pamatujete jenom sourozence a vidíte sama, že si pamatujete spíš to špatný, než to dobrý, protože ani nechcete vyhledávat. Já si myslím, že to je ohromná chyba. My jsme se dneska rozhodli, a to už říkám i Davidovi, porušit některá pravidla, která tady máme. A my jsme se rozhodli, že vám vrátíme paměť. Je to jediná cesta k tomu, aby David měl klid, aby vy jste měla jistotu, jestli to, co říkáte, tak chcete, nebo jestli je to jenom takové to vnitřní alibi. Dneska uvidíte po dlouhé době svého bratra a svoji sestru. No. Nevím, jestli jsem úplně ráda, ale dobře. Proč bys nebyla? Protože neví.
Davide, protože prostě neví. To je tak všechno dávno, že... Tak může to být úplně jiný, než to bylo předtím. No někdo, kdo má kompletní rodinu a fungovalo to vždycky tak, jak to fungovat mělo, tak samozřejmě tu rodinu vyhledává, ale některé věci prostě si myslím, že někteří lidi nedokážou pochopit. Protože jsem to nezažil. Přesně tak. Máte vedle chlapa svého života, vybrala jste si, on si vybral vás, můžete ho celou dobu držet za ruku, můžete mu jim mačkat tak, jako kdyby padalo letadlo. Já kdybych byl v letadle a nebyl si úplně jistý, tak svýmu Jakubovi rozdrtím ruku. Pokud by teda on dřív nerozdrtil mě. Ale strach je od toho, aby se odbourával. Vy nemáte mít z čeho strach. Snad ne. Doufám, že ne. Pamatujete si, že jste jako malá holčička se svojí sestrou jeli s tatínkem a chtěl vás odvést do Ruska? Ano. Chytli nás na hranicích, chtěl nás uníst. Vidíte, to jsem třeba vůbec nevěděl, protože mi to neřekla. Vás vrátili, tatínka zavřeli, je to tak? Přesně tak. Proto vás tak různě vychovávali tetičky, starala se o vás vaše starší sestra. Vychovávala i vašeho bratra Tadeáše. Přesně tak. Tak v tom případě se nedivím vlastně, proč teď o té rodině nechtěla vůbec mluvit. Ztratit maminku a přijít o tátu, to jsou... To je silný soustav. Přesně tak. Vás táta už potom nikdy vlastně nevyhledával, že ne? My jsme se asi nevyhledávali vzájemně, takže... Já jsem se snažila za rodinou svým způsobem, zní to hnusně, ale udělat prostě tlustou čáru a... začít nový život. A brácha na vás, nevím, jestli si to... Jo, takže to víte. Žárlil a vlastně se vztekal, že tatínek chtěl odjet jenom s váma a ho tady nechal. Přesně tak. A on byl hrozně... On mě nikdy neměl rád, bráška, takže... Proč si to myslíte? No, protože on fakt, když mohl, tak mi něco provedl. A když už nemohl, tak prostě fakt, když to řeknu, tak pod stolem třeba kopl mě do nohy a věděl, že tam tu nohu mám. Nebo prostě hrozně na mě žárlil. Ale to bráši dělají, ne? Že pichou ségry. No. Žádli, proč, že jste byla mladší a byla jste tak nějak jako víc hýčkaná? Já si to nemyslím. Nás taky nemyslím, ale prostě ono to asi viděl trošku jinak než třeba my. Myslíte si, že táta víc inklinoval k dcerám, že ho syn nezajímal? Těžko říct, ale tak jako vždycky nám věnoval víc pozornosti než jemu. Ale to za spím, to tak chodí, ne? Že táta je vždycky dcerám a je to tak, a synovek maminka. Ano. Synové jsou ochranáři, rytíři svých maminek. A váš bratr neměl bohužel koho chránit. Tadeáš je tady. Jste na to připravena? No, je na to člověk někdy připravený? Asi ne. Tadeáši, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Tak... jako dva cizí. Proč jste nechtěl sestru vidět? Protože od bolička prostě už jsou v obě dvě ségry takový, že táta je všude bral. Já jsem byl furt doma nebo něco. Do toho Ruska jeli sami. A tak do Ruska jeli sami, ale to byla úplně jiná situace. To jednou stejně táta je bral prostě všude a chtěl být jen s nima a mě nějak takto. Tadeáši, obávám se, že kdybyste věděl všechny souvislosti ve vaší rodině, tak byste se ani nezlobil, ani byste nebyl nějakým způsobem uražený, žárlivý, protože kousíček od sebe a svým způsobem některé věci, které se staly, tak si je nejvíc pamatuje vaše nejstarší sestra Daria. Ať už je to, že našla maminku na lavičce. Protože jestli se nepletu, tak to byla ona. Přesně tak.
Nevěděl jsem tady, co se přesně stalo, ale to jste teď tady řekla. To brácha si brácha vždycky myslel, že jsme nějak upřednostňovaný, nebo že má míň, než máme my. Přitom si to nemyslím. Ale byli jste stát? Ne. Aha. A byli? Podle mě jo. A podle čeho soudíte? Jako zkuste mi to popsat, ty věci, no, které prostě jsou. Prostě táta na ně prostě dbal víc. Jako byl s těma víc. Mě, jako o mě se moc nestaral, když si to vezmu. Bylo takový, že půj to Saša nebo Daria, furt něco, já nic. Takže. A tak nebylo to tím, že jste byl kluk, že věděl, že jste samostatný, že kolem sebe vždycky máte partu kamarádů? No, ale já jsem si už vždycky říkal, že potřebuji tátu prostě. Taky. A ne jako jenom ségry. Já se nerad ptám na některé věci, které vím, že jsou citlivé, ale musím se zeptat, vy jste si uvědomovali jako malý, že maminka pije? Já jsem si to moc neuvědomovala, já jsem byla hodně malá. A vy no. Si to uvědomujete? Já už jo. Já jsem si to uvědomoval, ale nějak jsem to zastavit nemohl prostě. A říkal jste to tátovi, nebo věděl to táta, nebo? No táta to musel vědět určitě, protože nevěřím tomu, že táta byl celou dobu na vámu taky hodnej, že to bylo jen tak jako, že to bylo všechno na oko spíš. No. Mamince se stalo to, co se stalo, s tátou se stalo to, co se stalo, zavřeli ho. Víte o něm teď někdo? Vy? Aspoň? Ne. Vůbec? Ne. A vy? Vůbec. Vůbec? Ne. Vůbec žádné informace. On se mě nepokusil kontaktovat, já jeho taky ne. Jasně. Jste tady žádný další příbuzný vlastně neměli, protože všichni ze strany maminky tak jsou bohužel po smrti. A ze strany tatínka, pokud někdo je, tak jsou v Rusku, takže tady vlastně není nikdo, kdo by vám dával nějaký reference. Vy teďka žijete tak mladistvě, bych řekl, žijete s kamarádama vlastně v bytě, že jo? No, mám dva kamarády, s kterými jsem jako spolubydlící. A jako pracuji, snažím se a zatím se mám docela fajn, jenom jsem nedodělal školu, protože jsem na to nějak jako se docela vykašlal hlavně. Není to škoda? Je to škoda. Nedělal bych tu práci, co dělám teďkon, která mě nebaví, kde si nevydělám tolik peněz. A co do budoucna, jaký máte plány? Do budoucna? No, nejít si pořádnou přítelkyni. Oženice, děti. A co ta práce? No. Co vzdělání? Tak já nevím, tak jako dá se to všechno dohnat? Ta dá, samozřejmě se to dá dohnat. Všechno se dá dohnat a já vás o tom dneska přesvědčím. A co třeba rodina? Ta ti nechybí teda? Když tady nikoho, teď tvrdíš, jak tam nikoho nemáš, že tady máš kamarád jenom, tak proč nekomunikuješ se ségrou? On nepokusil se zukontaktovat. Ona se mě snažila, pokoušela se mě nějak to sehnat. A tak ty jsi klub? Ale to je jedno, prostě mě vadilo to, že prostě táta jí upřednostňoval. Nikoho neupřednostňoval. No. Vy máte v sobě tady až něco zakódováno jako malej klub a přesto se prostě nedokážete přenést. Je to takový srandovní, fakt, jako to je. Já se teda přiznám k jedné věci, já když se na vás dívám, já jsem viděl fotku vašeho tatínka. Samozřejmě už je to teda nějaký pátek zpátky, byl podstatně mladší, ale vy jste celý táta. Možná jste taky paličák po něm. No. To je dost možný. To je taky možný, no. Tak snad po něm nedostal i povahu. No, to doufám, že ne. No, ale padla tady jasná otázka, co dál s životem, co rodina? Máte tady sestru a jste dospělý chlap, ona je dospělá žena. Taky vám musím říct, že tady je i vaše poslední sestra, Daria. Jako vážně? Jako vážně. To je třeba překvapení po takové dlouhé době. To taky nechcete znát? Na to jedinou se asi těším. Fakt? Jo. No, myslím si, že na ulici byste se nepoznali. No, asi ne. Což je hrozně paradoxní situace. Já vám teď řeknu jednu věc, která je pro mě třeba zvláštní, ale
Všichni bydlíte vedle sebe. Kousíček od sebe, logicky se musíte potkávat. A když se nepotkáte, musíte jezdit stejnou tramvají, stejným autobusem. A přitom nevíte, že jste sourozenci. Ne. Je to zvláštní, hrozně zvláštní, jak čas mění lidi a jak čas dává zapomenout některým věcem. A přitom některé jiné věci si člověk pamatuje úplně do všech těch detailů. Třeba křivdu, že jo? No. Kterou si v sobě tak nějak možná vykonstruuje. A potom jsou lidi, kteří opravdu tu křivdu v sobě mají a nedávají ji vůbec najevo. Vůbec o ní nikdo neví, nikdo o ní nepřemýšlí. To je pravda. Když už tak mluvíme o dětství, jaká je vaše nejstarší sestra, Daria? Jak si ji pamatujete? Jako hrozně starostlivou, takovou tu rozumnou, takovou tu fakt tu starší sestru, která když vám něco nejde, tak ona vám s tím pomůže. Koneckonců ona byla v prekérní situaci, když tatínka zavřeli a vás vrátili, jak jsem říkal. Tenkrát ještě tady byli příbuzní nějaký ze strany maminky, jenom si to tak nějak letmo pamatuju, co nám říkala. Bohužel už teďka nikdo není a Daria byla vlastně vaše máma, táta v jednom. Máma, táta, sestra. Máma, táta, sestra. To si uvědomujete? Snažila pomáhat co nejvíc, no, co mohla. A stejně se ty vazby zpřetrhaly. Zmizeli jste všichni. A tolik let se nevídáte. Tak podle mě to bylo tím prostě, že mamka umřela, táta to zavřeli někde, jestli brouzdá někde na Ukrajině. No. Skoro 20 let. Skoro 20 let uteklo z vašich životů. Nic. Daria je tady, tak si ji pozveme. Jo? Dario, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak to jsou oni. Ahoj. Ahoj. Tak co, jaký je ten pocit? Po 20 letech strašně krásný, že se mi takhle mohla jako díky vaší televizi jako poznat. Hrozně dlouho jsem je hledala i vlastně skrz, protože mám rodinu někde, kterou miluju a věděla jsem o mých sourozencích mladších, že někde jsou. A trápilo mě to strašně moc dlouho a vlastně i díky Sešinovu tady přítelovi Davidovi. Tady dneska sedíte. Tady všichni takhle sedíme. Dario, já jsem to teďka říkal a já nevím, jestli kolegové už vás nechali všechno poslouchat nebo nenechali. To na tom ani tak nesejde, ale nenechali. Já jsem tady řekl teďka před chvíli takovou větu, která vás možná překvapí, ale vy všichni bydlíte kousíček od sebe. Logicky jsem říkal, vy se musíte potkávat. Akorát... Já jsem mu někdy viděl. Viděl jste? Ten obličej je mi právě známý. Nějaký. Možná jo, ale víte co, to je roky strašně letěj. Lidi se měnějí. Tak vy máte úplně jiný vlasy, nosíte brýle, ty jste tenkrát neměla. Přesně tak. Vy jste byla úplně drobek, když to tak vezmu. Vy jste byl zase úplně jiný, vy jste byl takový baculatý jako malý kluk. Jste ale... takový čahoun. Ale teď, když vidím Tadeáše, tak je to prostě celý táta. No, to doslova. Vzhledově, jenom doufám, že nebudu mít takovou povahu, jako měl náš tatínek. Tak to jsem říkala taky, mimochodem. Dario, já jsem říkal Saše takovou jednu větu, která se stala vlastně motem toho dnešního příběhu, a to je to, že ač proti její vůli, tak se jí budeme snažit vrátit paměť. V tom smyslu slova, že znovu pozná svoje sourozence. Já si od toho neslibuju vlastně vůbec nic, ale jedno přání mám, že ať to tady dopadne jakkoliv, tak prostě teď už o sobě víte. Teď už, i kdybyste si pak nevyměnili telefonní čísla, tak věřte tomu, že najednou zjistíte, že se opravdu potkáváte. Už nebudete moc dělat, že to je cizí člověk. Už prostě budete vědět, že to je vaše sestra. Vy budete vědět, že to je vaše sestra, že tady máte bráchu. Je to absurdní. Je to naprosto absurdní situace. A přesto všechno, aby se vrátila paměť, aby se některé věci tak nějak dovysvětlily. Musím vás poprosit o jednu věc.
Váš brácha říká, že tatínek vám nadržoval, vám holkám, že právě proto si vás vzal do Ruska a nebo chtěl vás unést. Takhle to vnímá vaše sestra. Chtěl vás unést, nebo jak to vůbec bylo s tím nadržováním? Řekněte mi něco o vašem dětství. Nenadržoval, jakoby ani jedný. Nám tady jde spíš o to. Já jsem, teď vlastně všichni uslyšíte ode mě, jako od sourozence staršího, co se vlastně dělo. Proč ty si myslíš, že nám tatínek nadržoval? Bylo to vlastně tím, že my jsme byli ženy a on mě od mých 12 let zneužíval tatínek. Abyste to nikdo nevěděli. Proto vlastně chtěl jenom nás, holky. A nevím, co s náma chtěl dělat. Jestli nás tam chtěl prodat. Nebo víc zneužívat, jestli tam měl nějaký kamarády, příbuzný, co by s náma dělali. Proto tady Jáši. To já si vůbec nepamatuju, že by mi něco jako dělal taťka. Tam vlastně to vyplynulo z toho, že chytli nás na těch hranicích, tak tebe vlastně se to netýkalo. Jako já vlastně, jako by starší sestra, jsem tě zachránila. De facto. Aby se ti nic takového nestalo. A tebe vlastně, jako by nebylo to tím, že by nám, jako by holkám nadržoval Tadeáši. To bylo tím, že jsi byl kluk. S tebou by vlastně, díky bože, neměl co dělat. Takže takhle, no. Tak, to je mazec. Bohužel, proto říkám, že sice na jednu stránku jsem strašně ráda, že vidím své sourozence a že jim vlastně vám můžu tak, jak to prostě bylo, ale je to i nepříjemná situace. A jsem vlastně ráda, že tatínek tady ani není, protože ani nevím, co s ním je. Nechtěla bych ho ani vidět. Chcete to vědět? Nechci. Protože mě vlastně ublížil nejvíc z nás tří. Ale já si myslím, že díky tomu jsem se stala jakoby silnou ženou, mám svoji krásnou rodinu, mám dvě děti, milujícího manžela a to bych právě chtěla, abyste měli i vy dva, což jako u Saši bude vidět, že David je hrozně tolerantní, chápavý a milující muž. A věrnej. A věrnej. Saša bude mít taky. A ty seš tady až mladý, ty si ženskou najdeš a seš chytrej určitě. Já je šikovný, akorát se mu nechce trošku pracovat. No, chce se mi pracovat, ale... Ale ne v takový práci, kde se vydělá málo peněz, že jo? To se podá, neboj. Já se vrátím na samý začátek. Já si myslím, že jste asi pochopili, že tím, jak jsme to celé plánovali, tak Daria nám celý ten záměr samozřejmě řekla. Pro mě to není tajemství. Já vás obdivuju. Chtěla se fakt jako obdivuju za to, že jste to dokázala říct, že jste vlastně chtěla, ale zároveň rozumím tomu, co jste říkala, že už to musí jít ven a že vlastně to máte v hlavě tak srovnaný, že to je tak dávno, že člověk to sice nevytěsní, ale vlastně už žije jako úplně někdo jiný. Přesně tak a hlavně se strašně člověku po těch 20 letech strašně ulevilo. Protože vlastně jsem, sice manžel to o mě ví, děti to teda nevědí, protože ty jsou maličkatý, ty by tomu asi nerozuměli. Jasně, asi to nemá cenu, je. Ale padlo to ze mě a jsem strašně ráda a doufám, že i takhle, vím, že Saši si mluvila o tom, že bys nás nerada viděla, nebo že bys si to nepřála nás vidět, nebo Tadeáše, ale že spolu budeme v kontaktu a myslím si, že ten život i půjde jiným směrem, než třeba šel teď. To určitě jo. Já ti vlastně musím říct velký díky, když to slyším. Já jsem ti vděčná za hrozně moc. Aniž bych to věděla, tak teďko vím, že jsem ti hrozně vděčná za hrozně moc věcí. Vlastně bohužel díky tomu, že vlastně nám maminka umřela, jak jsem ji našla, bohužel, jak jste už tady říkal, že jsem ji našla na té lavičce, bohužel s tou flaškou, protože tam byly nějaký... To jsem nevěděl, no. Já jsem věděl jenom to, že jste ji našla, ale... No, že zemřela, ale bohužel pila, tam byly nějaký problémy mezi tatínkem a maminkou, bohužel. V nějakých rodinách to není. Kdo ví, jestli to všechno nebylo podmíněno tím, co jste teďka říkala, jestli maminka... Myslím si, že maminka nás prostě toho chtěla uchránit, ale lknula spíš k té flašce, než... Neuměla to prostě vyřešit. A pak jsme neměli kontakt díky tomu, že vlastně tatínka zavřeli. Já jsem se o vás nějak chtěla starat, ale pak i situace nějak vyplynula, že jste se prostě vytratili a já jsem vás u sebe nemohla bohužel mít.
Víte, co je zvláštní, Dario? Já nevím, jestli si to uvědomujete, ale já jsem slovíčkář. Přesto všechno, co vám táta udělal, vy o něm pořád mluvíte jako o tatínkovi. Tak svým způsobem to byl táta a hlavně... Já vím, ale vy jste neřekla otec, vy jste neřekla táta, nic, vy tatínek. Tak ono, když jako malá holčička, než vám jakoby vás neužíval, tak vás miloval, že jo? Prostě vy jste byla ta dcera, ta holčička krásná, prostě milující. A postupem času, když jakoby jako malý holčičky se stávala žena, tak si uvědomovala, co se prostě děje. Postupem času. No. Tadáši, přehodnotit svoje mylné domněnky a vzít život za správný konec a začít přemýšlet o věcech jako dospělý chlap. Na to není nikdy pozdě. Asi víte, co tím chci říct. No. Sašo, netoužila jste po něčem, co jsme vám proti vaší vůli naservírovali. A mám naprosto čisté svědomí, protože si myslím, že jsme udělali správně. Já si taky myslím a jsem ráda, že je tady nakonec mám. Poděkovat musíte jenom tomu pánovi vedle. Ne, ne, vám taky. Ale tak. Kdyby vy jste tady nebyl, tak to nikdo nezprostředkuje. To není o mě, je to o všech těch lidech, kteří jsou tady kolem mě. Ale podstata té věci je ta, že jste napsal. Kdyby vám byla jedno vaše přítelkyně, tak byste tady dneska neseděli. Tak by se nenašli tři sourozenci a nevzpomínali ať už na ty hezký nebo špatný chvíle, protože já si myslím, že nakonec, když se sejdete, a věřím tomu, že se sejdete, zcela určitě, tak budete vzpomínat i na ty hezký věci a budete se smát těm blbostem, jestli vás někdo kopnul pod stolem, nebo jestli jste žárlil na holky a jednou, až budete zase velká rodina, vy budete mít děti, přidají se k vašim dětem, vy budete mít tu fajn přítelkyni a děti, tak nakonec zjistíte, že to hezký po vašich rodičích tady přece jenom zůstalo, že jste to vy. Tak my pak uděláme party a pozveme vás. Dobře, beru to doslova do písmene. Protože jak říkám, vám jsou strašně moc vděčný, protože nikomu se na to nedalo dívat, na to, jak se trápí. Já jsem vděčná tobě. Já jsem taky strašně ráda, že vlastně díky vám se tohleto uskutečnilo, protože říkám, je možný, třeba tě potkávám. Říkám, to trápení 20 let, co jsem měla, tak člověk moc po těch lidech nekouká, když to tak vezmu zpětně, ale třeba jsme se viděli třeba na nákupu, ve frontě jsme za sebou stáli, nevím. Třeba jste se pohádali v tramvaji. Třeba jsme se pohádali v tramvaji, že si mi sednu na místo. No, přesně. jasně, ty věci takhle mohou být. Přesně. Já přesto všechno, že vím, že jste si nepřála vědět o vašem tátovi, tak to malinko jenom zaobalím. A není tady, že ne? To doufám, že ne tady. Není tady a chci vám jenom říct, že z vaší velké rodiny už jste opravdu jenom vy tři. Takže tatínek je taky bohužel po smrti? Bohužel, spíš bohu dík, ne? Hele, Tadeáši, ona je prostě taková. Tadeáši vám mrtvých jenom dobře. Ona je prostě taková. Já jsem starostlivá vaše starší sestra, no, i když říkám, jak tady říkal pan Musil, že prostě bych měla mít nějakou zášť k tatínkovi, tam říkám, to není, protože jako malá holčička to jsem to brala úplně jinak. Pak s postupem času, když ta holčička roste v ženu, tak pak teprve pozná, co to jako, že to je prostě, je to špatně. Jeden plánovaný útěk nebo únos, ať to nazveme jakkoliv, a jedna hranice a zmařené plány vám zachránily dětství, život. Přesně. Hodně dobrého, Daria. Taky, taky. Hodně dobrého. Mám taky, hodně dobrého. Sašo, jenom to nej. Děkuju. Tadeáši. Dodělat si školu. Segra taky dodělala školu. Zvládla to? Po čtyřech letech. Ale zvládla to. Davide. Děkuju moc. Hodně dobrého. Určitě. Tak to byl zase příběh, co? Bohužel i takové věci se dějí. Přátelé, loučím se s vámi a budu se těšit zase příště, už brzy.